Vracíme se tedy zpátky ke Gettysburgu a jak vidíte sami, konfederace zabrala Seminary Ridge 1. července 1863 ve 13 hodin 53 minut. Tohle už není tak úplně reálný, protože k tomu se dostanu později. Očividně Unie má 16 000 mužů, zatímco já jenom 9271, ovšem jich posílí 1950, zatímco mně dojde celá, v podstatě, no, značná část armády, že jo, 14 000 mužů. Zatlačili jsme je jižně od města a teď by možná bylo na čase spustit další útok. V tuto chvíli, pokud tímto tempem by bitva u Gettysburgu, můžeme tuto bitvu u Gettysburgu vyhrát. Ale zřejmě nebude možné zautočit na pozice Unie bez posil. Naše pozice jižně od, teda naše pozice na jižním Seminary Ridge je velice silná a Yankeeové jsou teď pod velkým tlakem. Úspěšný útok by je mohl jakoby smést z bojiště. Rozhoduj se rychle, ale opatrně. Generále, hodně štěstí. Fight. No, všimněte si, tady už vlastně je ta Cemetery Hill. Což já musím reagovat tím, že... Někdo mi říkal mimochodem, že M-ko jsou vrstevní. To jsem nevěděl. Tak já to trošičku... se to... trošičku si upravím. Jo, tady máme pana Pettigrewa, který dostal takovou čočku, stejně jako Archer. No nicméně, teď už jsme se teda přesunuli, samozřejmě, jak už jsem říkal, že to není podle historie, tak ono už to souvisí přeci jenom s tím, že vlastně tady máte McPherson's Ridge, kde Unie ještě to bránila, že oni vlastně odrazili, jak jsem říkal, ten první útok. No a... fakt vrstevnice, to je hustý. No a vlastně oni, ta konfederace čekala na posily, které přišly ze severu, to znamená, že ty útoky potom postupovaly ze východu od Gettysburgu, kecám, ze západu od Gettysburgu, respektive ze severu. Problém ovšem byl, že ne vždy úplně se ten útok povedl, čímž mám například na mysli to, že oni když útočili ze začátku, tak dva velitelé tam poslali ty svoje brigády úplně naslepo, a ti se v podstatě museli pod silnou palbou stáhnout. Což jako upřímně řečeno mě docela zklamalo. Ale zkrátka oni celkem bez problému tam poslali, jo, naslepo, a ti unionisté byli schovaní za takovou zítkou a jak byli asi 91 metrů od nich, tak se zvedli a totálně zmasakrovali, jo. Což například tady jsem si vypsal, že třeba jedna ta brigáda měla ze 1350 mužů, jo, ztratila 800 během toho výstřelu. Ale jiné, ty se potoč. No, pocit, že to byl Iverson. Ježiš, ten se podlámuje, sakra. Byl to Iverson a O'Neill, tak jestli tady... ještě, asi ještě tady nejsou, oni teprve dojdou. Ti to docela zbytečně sítávaj. Vy ustupte. No. Ještě taková zajímavost, například Paul, jeden velitel. Do smu prošla kulka jedním spánkem a druhým spánkem vyletěla, což znamenalo, že okamžitě oslepl. Ale k mému docela velkému překvapení to přežil. Samozřejmě ještě teďka trošku zmíním tady tohle. Nemůžu útočit v tuto chvíli, jako jo. Jo, Paul, zrovna ho tady vidíme, ano. Tak velitel téhle brigády, doufám, že AI nezautočí, to bylo trošku blbý. Takže tam přisunu Pettigrewa. Tak právě on to dostal, právě mu to proletěl tím spánkem, ovšem přežil to a dokonce ještě 20 let po té bitvě žil. Celkem bez problému. Jo, tady je nejvyšší bod, tak já tam dám ty díla. Postřel přes ně. No a teďka čekáme na posily, no, teď je to taková zajímavá část. Kdýrka čeká. Tady si dáme moje posily pro případ nejhoršího. Tak, co tady mám vypsáno dál. Samotný Lee, to znamená celkový velitel té konfederační armády, dorazil na bojiště asi o půl třetí. A jakmile viděl, co se děje, to znamená, že konfederace najednou útočí,
tak se teda rozhodl a vydal rozkaz tady těm jednotkám, které stály na Hare's Ridge, které je někde tady, tak aby teda začali útočit. No a začal tady útok na McPherson's Ridge s tím, že tam byla Iron Brigade, jak jsme ji vlastně viděli, nejprve myslím byla někde, oni říkali někde v lese, tak nejsem si jistý, jestli tím myslí tenhle les, nebo naopak tenhle les. Nicméně důležité bylo, že oni vlastně nejprve byli v tom lese, a tam byli vytlačení, asi vám se udělá, co dělá AI, nic, dobře. A potom vlastně postupovali zpátky přes to pole, no spíš ustupovali přes to pole. A vždycky třikrát asi se na chvilku zastavili, otočili se, začali střílet a potom ustupovali zpátky na Seminary Ridge. Jenom mě teda mrzí, že když jsme takhle jižně už od Gettysburgu, že tady neuvidíme jednu důležitou oblast, no. Která je někde tady. No ale to předbíhám. Samozřejmě během těch všech útoků byly docela vysoké ztráty. To znamená například, mohl bych ještě hodit ty díla sem. A nebo ne, dáme je spíš jižně. Tak byly docela vysoké ztráty, například na straně Konfederace 26. jednotka ze Severní Karolíny, to znamená Karolíny. Z 839 mužů jich na konci dne bylo 212. A co se týká Unie, tak například 24. Michiganský ze 496 jich na konci dne bylo 97. Což teda taky může souviset s tím, že oni vlastně, že jak už potom ustupovali, což teda předbíhám, ale jakmile začala Unie zdrhat od Gettysburgu, tak jako tam spoustu, že jich bylo zadrženo a stali se prisoners of war, neboli zajatci. A co se týká největší ztráty, tak největší ztráta byla na straně Konfederace, co se týká jako... A generál Rose už přichází se svými třemi brigádami, výborně. Odkud? Tak ta největší ztráta byl právě generál Head, což asi jste si všimli, že ti moji skirmishři jsou Head Skirmishers, tak to je právě on. Jeho trefila kulka do hlavy. Ale zajímavostí je, že to přežil. A to mě fascinovalo to vysvětlení, proč to přežil. Protože měl v klobouk měl nacpaný papírem, protože mu byl moc velký. A ten papír prý tu kulku zastavil natolik, aby ho to jenom omráčilo, byl v bezvědomí asi 24 hodin a už do toho boje nezasáhl. To je úplně, víte, co je fascinující, když jsem si teďka četl, jo, o té bitvě, jako ten průběh další. A teď prostě úplně člověk vidí jako ty brigády Iverson, říkám, aha, O'Neill, aha. No nicméně teďka je potřeba rozmístit naše dělostřelectvo. Abych tady nemluvil a najednou zjistil, že hele, jak si Jirko bys měl útočit. A dorazil právě zbytek brigády, výborně. Tak počkáme až tady. Tak proč to tolik klesá, ty lidi. Trošku půjdu tady víc blíž. To jsem říkal. Jo a ještě taky je taková zajímavost, že vlastně, protože kdyby bylo to jednak, jak přišla o něho ta Konfederace, tak jednak byl problém v tom, že už se nezapojil do té bitvy. A jednak taky, že nemohl popohnat jednu, jako se chtěl říct spoluhráče, ale zkrátka velitele určité divize, aby podporovali ty uskomírající útoky, protože to byl mám, já jsem si to blbě napsal. Pander, který byl mladý, ale byl neobvykle pasivní z nějakého důvodu. A už jsou tady, výborně. Byl neobvykle pasivní. Na severu potom, to znamená, jak už jsem ukazoval, někde zhruba tady na severu, od Gettysburgu, to držel 11. korps, který měl trošičku problém, protože byl docela brutálním způsobem přičíslený. Měl dvě brigády, to znamená čtyři divize, myslím, že to byly divize. Ne, kecám, dvě divize, takže čtyři brigády. No zkrátka. A navíc ještě byl problém, že tam byla otevřená plocha. Takže oni, ten velitel měl trošičku problém, co má dělat. No nicméně udělali to tak, že se tam postavili na otevřené ploše do řady, což potom bylo kritizováno hodně historiky. Daniel půjde do zálohy. Bude docela kritizováno historiky, on sám to vysvětloval tím,
že chtěl jakoby logicky navázat na tu linii, kterou vytvořila Unie. Jo, když to tam takhle vidíte, tak jakoby ten půlkruh. Ale problém prý byl, že byli moc vepředu. A navíc ještě, aby toho náhodou nebylo málo, tak ta jedna divize, která byla druhá zleva, ta druhá brigáda, která byla zleva, druhá zleva, tak se posunula o trošičku dál, ještě jako tak, že jako by udělala takový zub tam v té linii, na takový kopeček, který se jmenoval Blosher's Knoll, dneska je to myslím Berlow Knoll, právě po tom veliteli té brigády. A tam byl takový 15-metrový kopeček a oni se posunuli kupředu a vysvětlil to tím, že nechtěl, aby na tom konfederace postavila děla a začali bombardovat, nebo teda spíš ostřelovat. Myslím si, že no, a já teďka už teda zahájím svůj útok. Na mě trošku vadí, že tady není velitel naší korps. A, děkuji. Second corp. Výborně. Evil sharpshooters. Vy půjdete zatím semka tady na jich. A když tak budete útočit. Protože, že jo, zepředu zautočí fakt nechci. No a teda konfederace, když zautočila na tu pozici na tom severu, tak nejprve bombardovala dělostřelstvem a potom v podstatě jedna divize zautočila zepředu, ty další dvě obešly a zmasakrovali je. Takže ten kolaps té Unie na tom severu netrval snad ani hodinu a asi ve 4 hodiny odpoledne prostě začali zdrhat ti vojáci. A taková zajímavost, ze 3200 ztrát měli, z toho 1400 mužů bylo zajato. No a zatím, co tady jako probíhá ten kolaps, tak na Seminary se jakoby se s McPherson se stáhla Unie na Seminary Ridge. A v podstatě oni najen potom začali útočit ta konfederace, tady někde na tomhle křídle, na tom severním. Tam zautočili a naprosto brutálním způsobem je smetlo dělostřelectvo, ale úplně naprosto brutálně. Něco jako potom bude Pickett's Charge, tak což bylo třetí den, kdo to neví, a asi někdo neví, co to je. Ale prostě tohle byla taková předehra, jo. Takhle asi to bude potom vypadat, ale v daleko větším měřítku. Na jihu se jim jo, a taková, co se týká čísel, tak ze 1400 mužů, kteří tam útočili na tom severu, na tom jakoby severním křídle, severozápadním křídle, jich bylo 500. Zatímco potom na jihu se jim dařilo trošičku víc, kde tady využili asi 50-metrové mezery mezi těmi unionistickými jednotkami. Pettigrew, ty se podlamuješ? Ne, dobrý, Pettigrew už zvedl svůj morál. A oni tam do ní zautočili. A navíc ještě si vojáci nenačali všímat, že ta 11. korps, což byla, která byla tady nahoře, tak začíná zdrhat. Takže se to prostě změnilo v takový buď organizovaný, neorganizovaný ústup, jak kde, někteří začali zdrhat. Většinou měli výhodu ti, kteří ten den ještě ráno nebo dopoledne přišli tady po těch cestičkách k Cemetery Hill, takže ti věděli, kam mají jít, protože rozkázali oni, já to pauznu, ty vole. Tak ti věděli, kam mají jít, ale ti, kteří netušili, tak jako měli smůlu. Někteří taky se schovávali dokonce tady přímo v Gettysburgu ve sklepech, například jeden unionistický generál se tam schoval. Teď tady není vidět, heleme se. Jo, teď tam není teda vidět. Nicméně se schoval. A co ještě tak říct, to je asi tak všechno. Takže teďka už si to teda naklíkám a už nebudu mlet. Je to kopeček, doufám. Nebudu mlet o bitvě. To je skutečné a budu se soustředit na to, co hraju. A ty jsi záloha, takže ty pojď sem. Ty ostřelovače sakra ale moc nevyužiju. No zkusme je poslat, kde jsou, tady jsou, zkusme je poslat semka. A uvidíme, jak se to vyvine. A vlastně docela se jako řešilo potom po té bitvě, kdo za to teda může, protože na tom řešilo se buď, že za ten kolaps na tom severu mohl za to, že na Seminary, když začali zdrhat, samozřejmě někteří tam zůstali, například dělostřelci tam najednou zjistili, že tam nikdo není, tak ten jejich velitel rozkázal, aby šli, protože kdyby začali jako zdrhat, je možný, že by s tím strhli veškerou tu pěchotu. Garnetová artilerie právě dorazila. Výborně, dobře. Jo, tady tenhle, ano.
Schimmelpfennig, to bylo, myslím, on, kdo se schoval v tom sklepu, v tom Gettysburgu. No a někteří zase říkali, že jako ten kolaps na Seminary Ridge byl zároveň s tím na tom severu. Neví se. Nebo to už se asi nikdy nevyřeší, nicméně jako tam byl jeden ten velitel obviňován, právě myslím na tom severu, že za to mohl. A čímž mu docela jako zničili kariéru. Myslíte si, že tohle je fakt kop? 422 to je 488, no tak... Lol, nevím co ta kavalerie si myslela jako, ale dejme tomu. Ty děla zkusíme dát přeci jenom tady Iversona postavím dopředu. A to dělostřelectvo dáme sem. Dvoje dám sem. To je fakt chytrý člověče, ty vrstevnice, hele. To se musí nechat. Samozřejmě generál už musí kupředu. Tady zatím nemá cenu útočit, tady budu prostě stát a bombardovat. Přesně jak vidíte. No, Križanovský, ten tam byl taky. Logicky. Jseš na tom, 100% morálka, to se mi líbí. Líbí se mi, že Pettigrew, ještě to byla, což byla mimochodem největší divize v celé té armádě konfederace. A samozřejmě, že jo, to, že jsem vlastně dobil to Seminary Ridge, způsobilo, že Unie se rovnou tady v téhle jako naší hře stáhla až na Cemetery Hill. Na nějž jako to bylo bráno, jako by ta hlavní pozice, on totiž někdy v tu dobu, kdy začal ten kolaps a začali zdrhat unionisti, tak oni tak dorazil na bojiště ten hlavní velitel té armády a on je jakoby zastavil a tady řekl, že to prostě budou bránit, že to je fakt jako dobrá, že to je nejlepší pozice, kterou kdy v životě viděl, jako obrana. No a Lee samozřejmě tušil, že to je docela dobrá pozice. Takže rozkázal, aby to jako obhlídli ty jednotky, ale neutočili. Aby se vyhnuli konfrontaci, jo? Což ti velitelé pochopili, že nemají útočit. Což někteří historici tvrdí, že kdyby zautočili, tak je smetou a vyhrajou, jo, ti konfederační muži. Tak a teďka už se fakt budou soustředit na to, co se děje. Moc času nemám, ty. Ale je pravda na druhou stranu, že jako viděli jste sami, že s tímhle bych jako toho moc nevymyslel. Chodeme tudy. A ti ostřelovači se postaví někam sem. A já tady asi využiju té díry, která tady vznikla. Jo, já ji využiju a vletím sem. Tady to Iverson bude držet. Řeči, já jsem si teď uvědomil, že to mám tak zeslabený, že skoro neslyším tu střelbu. Oh shit, skvělý. Půjdem někam sem. A tady mě tady vznikla taková škaredá mezírka teďka, ale... Taky jo, ale by si mohl pohnout trošičku. Počkej, ten tady stojí osamoceně, trošku se mi nelíbí. Pojďte sem, pojďte blíž. Ty to musíš držet teďka. Iverson, ty to musíš držet jako psychopat. A vy mu pomáhejte, vy ostřelujte Paula a Baxtera. Výborně. Push. Ten půjde sem. Kam se otáčíš, ty blázny? To je zajímavý. Tak oni se vrátí ještě. Oni za chvilku by měli dorazit ještě ty poslední posily, které vlastně do té samotné bitvy tady nahoře nezasáhli. A oni vlastně kryli tady, myslím, ten Cemetery Hill rovnou. Louisiana Tigers. A mě se štve, jak se ti vždycky prolamují, ale tak měli by střílet, hele. Dostřel mají. Vy se zastavte. Halt! Fire! Gordon to dostane. Udrž se, Gordon, prosím, vole. Jde to dobrý. A sakra, přichází. Gordon, drž, vole. Jo, Gordon už má morálku dobrou. Push!
Louisiana Tiger, ty si radši nechám ještě v záloze. A hele, AI se přeskládává. Já nevím, jestli to mám risknout. Hele, ale mohl bych to zkusit. Společně s Davisem. Davis, a že by Pettigrew si dal druhé kolo? Pettigrew hladový po krvi. Takže Pettigrew jde do akce. Hele, zkuste se otočit. A vy na ně vidíte. No, oni vidí na vás přesně činu. Moje další posily Yankeeu. Stenerova brigáda Double Dayové divize byla spozorována. Jo, to ti bylo někde tady na jihu. Oh shit. A i to přeskládává, to znamená, já musím zautočit teď tady ma. Musím zautočit ze západu. No, Iverson! Iverson, ty blázky. No, dá se to pochopit. Chudák tam stál. Ale myslím si, že teďka bude dobrý. Že nám se podaří, ano, přesně tak. Já musím počkat ještě na Scalese. Iverson to doufám ustojí, vrátí se a už bude... Bude co by za... Brý vrátil se, takže co by za loha a jde do akce Daniel. Ty to musíš udržet teďka za každou cenu dole. Já mám pocit, já mám furt nutkání říkat dolejš, ale samozřejmě to není dolejš. Vy je ostřelujete? Jo, vy je ostřelujete, co kam vyspodnou. Tak, Smith bude pokračovat lesem. O můj bože, tam je toho nějak hodně, ty vole. Tak skirmishři budou ostřelat to dělostřelstvo. Jo, dívejte se, co se sem řítí, ty brďo. Já velice rychle potřebuji. Jo, to ano, přesně to potřebuji. Ty to musíš udržet, kámo, nevím jak, ale musíš. Musíš prostě, nevím jak to uděláš, ale musíš. Čili to je snad, jo. Ha. Avery půjde sem. Smith půjde sem. Ještě nějaké posily tu prosím nejsou. Archer, hele, Archer dostal sadu, takže Archer radši nechám v záloze úplně. Mně se to moc nelíbí skirmishům, ale prostě zkuste aspoň do ní vystřelit jednou. A říkal jsem vystřelit do nich. Kam jdete tak blízko? Halt? Faja? Úžasný, jo. Tak jo, Pettigrew půjde sem. Davis půjde sem, Lane půjde sem. Tady to bude trošku full scale. Uznávám. Předu. Co dělá? Dělá střílí snad, doufám. To vypadá morálně. Morálně to vypadá celkem dobře, ale teďka se radši posunu sem. Iverson se otočí. Teď je Iverson záloha, nedá se nic dělat. Jo, tak to, co vlastně vidíme tady, už se ten první den nestalo, no. To samozřejmě, že souvisí s tím, jak jsem říkal, ty vole, ale možná oni to udrží, protože já zatím ne, jaksi nepřicházím. Už si ničeho jim neubírám. A Avery, hele, to takhle obejde. Jestli odsaď přijdou najednou tady unionisti, tak se docela rozčilím. Sharpshoot 3, trošku půjdou kupředu. Heleme se, Bucktail. Vy vstupte, vy jste gramlí. Perrin trošku kupředu, stejně jako Scales. Teďka potřebuji generála. Třetí korps musí kupředu. No! Louisiana Tigers, pryč. Rychle pryč. Jo, battle delayed, uf. Musím pro příště si to musím trošku lépe rozvinout, nebo rozvrhnout teda, protože jsem tady jaksi kecal a půlku doby, po půlku bitvy jsem kecal. Vy ustupte, fallback. Tak a tím, co ti to kryjou, tak Avery postupuje, výborně, to se mi líbí. Open fire. Bucktail to schytá docela brutálním způsobem. Ale vidíte sami, že AI tady opět se myslím, se snaží chránit si svoje děla. Ale ovšem Pettigrewovi to nevadí v tom, že bude postupovat dál. Ajaj. Iverson, potřebuji tě.
Louisiana Tigers můžou postupovat kupředu. Ty vole, jak to tady masujou. Já se tam asi nedostanu. Jo, dobrý Davis. Střílejte ho. Jděte se na pitomu AI. Aha, oni tady mají další. Ty vole. Tak trošku pohyb. Doufám, že to Pettigrew rozstřílí. Doufám, že se nestane to, co v předchozí bitvě, to by bylo trošku blbý. Tak, výborně. Do nich. No a teď asi on proti Iron Brigade, no uvidíme. Tak a ti půjdeš tady, využiješ té mezery, když tady jsou dělat ty vole další, ješkovi oči. Teďka to potřebuji podpořit. Jo, Bachtel, tak už se prolom, ty brdě. Pettigrew, vydrž. Vydržaj na konečnou. Tady žádná unie není, to jsem rád. Tohle, jak to tady blobnul, ty brdě, Farhand. Charge. Prostě charge, Pettigrew, nezajímá mě, jak to uděláš, ale charge. Ty kupředu, ty sem. Pettigrew, jak se stáčíš, vole? Nezajímá mě, jak to uděláš, ale znič je. To vypadá pozitivně asi. Pettigrew, kam běžíš? No asi nemám na výběr. Asi nemám... Jo, super. Tohle mě občas trošku štve, ale tak... Halt. Nikdo další se nehýbe, že? Ne. Tak Pettigrew ho podpořím a teďka jenom ještě si s dovolením posunu tato dělá. Využiju té pauzy, ale to není moc fér, ta pauza, dobře. No a ty nyní dělá, nemůžu nikam moc jinam dát, než jsem. Pettigrew! O můj bože, musíte utíkat, vole, na ten... Což je? Úžasný, Pettigrew bude právě zničen, vole. Teda byť je pravda, že právě ničí jedný děla. Gordon se mi tam prolomil, úžasný. Otoč se a pal do nich. Přemýšlím, jestli to mám, on mě mají strašně nízkou morálku. A ještě půjdem kupředu k té řece aspoň. Šajze. A tady se to nějak prolamuje, to se mi líbí. Tady zkusme i kupředu. Pettigrew, střílej. Nezajímá mě, jak to uděláš, ale střílej. I like it. I like this. Lane, ty se rozběhneš proti ním, vole, a chargeneš to prostě. Jako psychopati. Jako střední garda u Waterloo, je mi to jedno jak, vole, prostě to rozbiješ. Vy se posunete kupředu. A vy... Já nevím, tady máme strašně nízkou morálku. Je pravda, že tady může jít Iverson. Udrž se. Výborně. Pettigrew, hladový po krvi, teda ztráty zase jako svině. Chodem všichni, to si generál ustupuje. Ty se zastav. A Faja. Cemetery Hill je náš. Skoro. Vlastně ten je... Jo, tady je jeden kopec, tady je druhý kopec. Rozumím. Ale tady toho moc nevymyslím. To musím vymyslet tady na druhé straně teď. Tak, Pettigrew přejde sem. My s generálem přejdeme sem. Tebe nahradí Archer. Ty ustoupíš zkrátka, no ty budeš lídat tady Cemetery Hill. Teda, chci říct, Seminary Ridge. Tohle vypadá pozitivně. Sharpshootři. Trošku pojďte kupředu. I like this. Tohle se mi líbí. Yeah!
Yeehaw! Give them hell, boys! Ano. To byl takový pokus. Já neumím jižanský přízvuk napodobit. On je tak geniální. Mně se tak strašně líbí jižanský přízvuk, to je prostě takový jakože... Ale naprosto zásadním způsobem neumím napodobit. Na ty děla se můžu vyprdnout. Pettigrew charge. Zajímalo by mě, jak to bude ale pokračovat, ty bro, protože jsem ho právě celkem vyklepl teda. Byť je pravda, že tady jako ještě jsem nic nedobil, ale vidíte sami, že už to vypadá pozitivně. Pettigrew. Ústup. I tak ty to je v pořád, čoče, Pettigrew chudák má ztrát jako svině. No, oni jsou unavení, no. Pettigrew fallback. Tím se Scales tě nahradí. A radši tam to nech... Ustupujte, vole, jako lidi. Ale už bude morálka nahoru, už je to dobrý. Už to rozdejchali. Tak dobře, no, Pettigrew. Já ti dám třetí šanci. Dobře, já toho Pettigrew já trošku používám jako docela brutálním způsobem a hloupým způsobem, ale tak. Daniel se otočí sem. O'Neill je záloha. Gordon půjde sem. Ne, semka. Co ostřelovači? Ostřelovači půjdou do lesa, semka. Zajistili jsme Cemetery Hill, výborně. A hlavně jim zničte ty díla. Oh, Pettigrew, sakra. A dá se to pochopit, ty brďo. Pettigrew, chudák, ty. Vždycky prostě jsem měl spoustu killů s Pettigrewem, nejlepší moje jednotka a teď to prostě takhle seru. No nedá se svítit, no, Pettigrew, musíš... Musíš prostě... A tohle se mi nelíbí. Ten kartáč se mi moc nelíbí, ale myslím si, že to bude dobrý. Vy to tady nějakým způsobem držte. Nezajímá mě jak, ale prostě to držte. Vím, že jsem se to naklikával na nějakou tu, ale... Na nějakou klávesovou zkratku, ale nedá se nic dělat. Avery to taky drž. A i Smith to drží. Ale Pettigrew, ale... Scales půjde sem. Davis už může... Davis už tady může zůstat. Celkem bez problému. Teď je důležité, abychom je vyklepli. Já už všimněte si, že už máte půl šesté vlastně večer. Tím skončí si myslím první den. No uvidíme. Epic victory. Unie nemá nic. Ale ztráty máme, já mám větší ztráty než lidi, no. A tím se zase dobil všechno. A teďka mi napíše, vyhrál si bitvu Gettysburgu. Daniel má nejvíc 37 kg, stejně jako Smithová brigáda 397. A tak dále, a tak dále. Tady někteří už byli zničení, hlavně Stevens a Reynolds. I když jejich počet kilo byl výrazný, tak už byli zničení. A stejně jako Dilgerova baterie. 110 kg, to vlastně se dí... A tak ne. Stejně jako další baterie, Wheelerova Iron Brigade byla zničena. Výbor, no nebyla zničena, ještě mají 500 mužů, ale jsou červení, tak předpokládám, že už jako se nevrátí. A stejně jako tady tahle kavalerie. A tak dále. Takže se podíváme, co nás čeká dále. Ups. Katastrofa Unie na Cemetery Hill, to je hezký, ty. Ale i tak je... Jo, protože my máme Cemetery Hill a budeme pokračovat dál. Dobře, tak to zase příště. Je teda, trošku mě mrzí, že tam zatím není žádná volba, ale je dost dobře možný, že ty volby spíš budou a už za třeba za Unii až. A nebo teďka, že jak skončí ten první den, protože za první den za konfederaci je celkem jednoduchý. Push. Zatímco, že jo, uvidíme, co se stane na konci. No, na konci, bude 1. června, 1. července 16.30, což je zajímavý, protože předtím jste viděli, že bylo 8, že bylo kolik, 17.22 nebo kolik. No nicméně, to zase příště.